Čauka lidi, já vás zdravím z server DPCraft. Takže to mělo být pozvánka na server DPCraft. Můžu vše ukázat. Bude to asi 5 minut trvat, to se nezabije. Takže admin tým je Ragos, to je hlavní admin. Pak jsem admin ještě já, akorát, že nejsem ještě napsaný. Třeba něco napíšu, abyste viděli. VIP výhody, VIPčko funguje, byli bychom rádi, kdybyste si kupovali, protože jsme zabezpečili server a tak dále. Dále dáme informace o serveru, to je web, ten vám dám pod video, e-mail, to někoho se nezajímá, nebo jestli jo, tak si tady pak koupím, že jo. Dále se nespamovat, to je samozřejmě pravidlo, že ano, nespamovat, nechčítovat a negriefovat, to je základ. Nebýt vulgární, nevyužívat bugů, serveru a hry, to znamená X-Ray, neotravovat adminy kvůli zbytečnosti víte jsem co je, žádné stavby z kabosonu a hlíny, mysleno stěny, více na www, Mangosích tam nic podobného ani není, ale potom jsou rady a typy, to jsou peněženka, neboli kolik máte peněz je MON, posílání peněz je Pay, jméno hráče, kterým to pošlete a cena, vypsání warpu je warp, tady je warp venkov, pak tady jsem ještě napsal warpy, takže warp venkov, jsou tam eventy a warp shop, ale ještě teleportace domů je home a set home, to funguje tady na tom serveru. Jsou tady veřejný enchanty, veřejný craftáky a tak dále. Takže to už jsou spawn. Pak parcely. Parcely je docela důležitá věc, protože na hlavním městě jsou hodně drahé parcely, ale pak na tom venkově jsou levné parcely, ale tam není hlavní město, tam jenom warp, takže můžete se rozhodnout buď malá parcela za hodně peněz, nebo velká, a tak je to, jak to přijmete. Dále. Admin tým je tady, já jsem tady skoro furt, ale Argos ten nevím, ten se tady objevil vždycky okolo 3 hodin do 4, ale nevím, netuším, jak pravidelně tu chodí. Tohle by mělo být nějaký boom nebo z legrace asi. Mohl by to být hotel, ale nevím jak chce, ale tak. Takže se teď portám do toho warpu, protože tady už mě zmizí čeká. Tady to je zatím blbý warp, ale jinak se ukážu vám, kde se budete warpovat, protože tady to je blbě. Kde to je? Ještě před chvilkou jsem nedělal střechu, světla a tak dále. Takže objevíte se tady. Welcome to Varkov, to znamená, že se objevíte na Varkově. Tady si můžete koupit dílo, jestli jste bezdomovec. Tady je zase veřejný engine, zase veřejný, tady jsou veřejný postele, když chcete, nemáte prach, jak chcete to. A večer bych zabíjel mobil, jestli chcete dostat nějaký vesnice. No nějaký varpu. Pravidla podobný, obyčejná parcela stojí 1000, větší jsou vypsaný, to jsou nějaké cedulky. Jsou to eventy, více na eventy, tam ještě speciální, je tu obchod, chceme obyvatele, vesnice venko. Admin tým pro vesnici je Rekos a Netstar, to je pořád stejný. Eventy jsou 2 eventy, první event je hoří, to vidíte na informaci vevnitř, a tam je vodiště. Dostanete za to uvedené předměty, což jsou vevnitř, příklad dia. A to je jenom v jednom, to je v jednom. To je zatím vše. Více informací chcete-li, pište mě. Dále tady můžeme ukázat rozhlednu. Jakože jenom základní věci, ale stejně to bude trvat dlouho, takže tohle je rozhledna, vidíte krásné. Eventy už ukazovat asi nebudu, protože to je zbytečné a tady ještě hodně potrvá tam chodit, protože to je už moc vysoko. No, takže to by bylo možná asi vše, tady ten obchod, ale takhle, tam jsou pro obyvatele a to, tady jsou ty eventy, ale nechám to. To je zatím vše, tak doufám, že se na Ragosovi uvidíme, nebo někde jinde na webu třeba, nebo snad se uvidíme prostě, jestli tady někdo hraje, tak zdravím, a jestli se na tohle video dodíval a hraje tady někdo z těch, nebo jestli někdo bude hrát a uvidí mě a řekne heslo, já jsem se na to díval, tak mu dám dia. Samozřejmě jenom jeden.
Takže teď vás zdravím a u příštího videa ahoj.